Makadamiový olejíček je vysoce kvalitní, 100% přírodní olej, který skvěle vyživuje a regeneruje naší pleť, tělo i vlasy. Díky velmi jemnému a šetrnému složení se skvěle hodí i pro citlivou pokožku, ale také pro suchou nebo zralou pleť. Obsahuje mononenasycené mastné kyseliny, podobné těm, které se nacházejí v lidské pokožce, a proto dokáže skvěle proniknout do hloubky naší kůže a intenzivně ji hydratovat. Mimo péči o pleť a tělo se olej skvěle hodí právě na výživu a obnovu suchých a poškozených vlasů. Pokud ale olej aplikuješ prvně, zejména na tělo, tak nejprve vyzkoušej, jestli ti sedne, a to na malém kousku pokožky, ideálně třeba na předloktí. Olej aplikuj na navlhčenou pokožku, ideálně po sprše nebo koupeli. Oleje jsou velmi výživné, proto stačí aplikovat pouze malé množství. Nanes jen pár kapek na pleť, tělo, vlasy či nehty podle toho, kterou část těla potřebuješ vyživit nebo ošetřit. Poté jej do pokožky nebo do vlasů jemně vmasíruj.